Čau lidi, vás vítám u mého nového videa. V dnešním videu se budeme snažit utéct z vězení. Možná na to bude stačit jeden díl, ale dva, protože tohle je jako fakt dlouhý. Takže jdeme na to. Tady vidím už šipečku, tam vidím. Jo. A tady ukazuje šipky, kam máme, takže jo, dobrý, na žebříkách. Takže jdeme. A mezi tím, než dojdeme přes tuhle ventilaci, tak můžete dát odběr a like, jo. Chci hitnout 500 odběratel už hodně dlouho. Prostě to nějak nejde, takže byl bych rád, kdybyste to dali. A mám tady nějaký parkour. Tak. To v pohodě, úplně v pohodě dáme. Měla by tahle hra, myslím, být i v Robloxu. Takže jak vidíte to skákání, jak v Robloxu. A hodně se mi líbí na téhle hře, že tady prostě, když kouknete dolů, tak tady vidíte vaše tělo. Nebo když prostě, to je prostě hustý prostě, nebo když kliknete, jak to bude vypadat, kámo, to vypadá mega hezky. Když prostě, jak ta ruka na to kliknete, tak je hezké. Tak, už za chvíli budeme mít tenhle parkour. Doufám, že nespadneme. Co bude tady? Kamo ne. To, jak byl na začátku ten vězeň, ten policajt, tak tohle to je určitě ono. Kamo, jestli tohle nebude ono, to říkám, bylo totálně jasný. Jest, kamo, rychle. Kam mám mít? Jo, dobrý, tam je šipka. Už jsem si prostě jí malem nevšiml, když jsem to na začátku říkal. Ale dobrý, policajt jde dole. Teď hlavně nespadnout. Dobrý, jsem parkourista tady. Co bude tady? Kam to je ještě lepší, když prostě skočíte, spadnete, chytnete na tu zem, jak kdybyste doopravdy spadli. Jsme na záchodě asi. Nemůžeme jít do takhle dveří. No. OK, jsou tady záchody. Otevřeme první záchod, nemůžu do ní jít. No, to je škoda. Mám tady další záchod. Díra. Jsme tady. Mám tady zase parkour. Jo. Kámo, to vůbec nejde vidět. Jak to mám udělat, ale trošku vidím. Jsem tady zas. Už jsem tady zas. A doufám, že to teď dám. Zatím mi to jde. Jump. Komu já jsem to dal? To jsem mega legenda. Tak. Takže jsme tady. Neříkej, že potom poběžím, takže to bude za mnou padat. To jsou jumpy. Kam prosím, že to nebude padat. To padá. To slyším. Dobrý, dala jsem to. Tak, co tady? Kam tady budu skákat jak svarta. Dneska jsem se stal svartou. Co to všichni mají rádi určitě. Pojď to jumpnu. Jako svarta S. Musím čekat, než to tady půjde. Dobrý, lavová koule. Kam se to nestihnu tak nepo. Dobrý, chtěl jsem to úplně v chillu. Musím zase čekat, než to tady pojede. Už teda. A jdem. To jsem dělal blbě, ale stihnu to dobrý. Tak to bych neudělal. To bych podle mě nezvládl. Takže možná jo. Dobrý. Pojď, to dám. Yes, takže jsem tady. Prošel jsem přes velký žebříky. Snažil jsem se utíct obrovy.
Šel jsem přes dlouhý schody. Byl jsem na desce do dalšího patra. A dostal jsem se sem. Takže já jsem tady zpátky, jo, takže kámo, já to nejde jumpnout. Co to? Jo, aha, tady to je asi na rychlost. Se napijem, ale to podle mě nedám. Svarta, kamo, musím rychle totální jumpy. Kamo, já jsem Svarta. To mě po. Ne, já jsem Svarta. Kamo, já jsem totální Svarta. Když Svarta spadl. Už se mě to nechtělo hrát, je to dlouhý. Klidně to zkuste sami, název v popisku.